Čau lidi, to je Lia, vítám vás u tohohle videa. A dneska to bude video Bomber vs Friend. Dáme si multiplayer, se mnou hraje i brácha. Čau. No a co se teda vyberem? David CZ. Máš to tam, David CZ. Patrik. Kde je Patrik? Máš tam JSROO. Ne, tak to už ne. Patrik. Nebo Panda.cz. Kde je Panda? Jo, no to je uzamčený, ale nesmíš s tím zámkem. Protože tě spí. A máš JP. Začni. Začni. Jo. Ještě asi nehrajeme ještě 51 vteřin. Tak my vám to zatím střihneme. Jo. Takže jdem. Počkejte. Dobrý, tak kde seš? Já jsem v rohu nahoře. Jo, já jsem pod tebou. Chce se. No do prči. Pojď ne. Ne. A teď jdu po něm. Ne. Teď jdu On mě zastal. Já jdu po tady tom královi. Sami jo, já budu po tady tom královi. Já taky půjdu po tom královi. Počkej na mě. Podle po tom královi. Pojď. Pojď. Počkej, kde jsem se to zjevil? Jo, já jsem tady. Dělej podle po tom královi. On se nás bojí. Bojí, no. Tak jdeme po nějakým jiným, když se nás bojí. Toho bojí Ne, on vyhrál. Hele, umřeme oba dva. Ne, ještě ne. To až ke konci videa. Okay. LOL. Kde seš? Já jsem Vlevo nahoře. Ty jsi uprostřed. ve prostřed je to právě, že dobrý. Ne, prostě je právě, že úplně špatný. No do prt. Ha! On neumřel, what the fuck? Umře. Umře to nebylo. Umře. Holy shit. Ne. Tak my vám to zatím střihneme. To je krásné. Zase tady ten vyhrál. A ne, já jsem dal nice, to jsem zrovna nechtěla. Já se zase ve prostřed. Ale zatím nám to Leo nejde nějak. To musíš uznat. Leo, bude vadit, když tě zabiju. Bude. O, já jsem mu tam dal bombu. Já se ti k tobě dávám cestu. No. Jo, já jsem ho zabila. No a já... To jsem nechtěl. No ty jsi nic nechtěl, že? Pomáhej mi ještě. Aha. Já mám rychlost a moc nemám. Tak pojď ty. Já chci po tom královi. Dělej, zemři. Ty krása, já ti říkám zemři. Zemři. Jo, já vyhrál. Jsi zabil, ne? Jsem vyhrál. My to zatím Nice. střihnem. Už hry. Vždycky, když já prostě dokud neprohraju. Zase tady ten Bluebell král. Si myslíš, že je král? A přitom král jsem já.
Tak, teď si dáme tohle, tak. Ne, bomba. Jo. Jak si my... No dopadl. Leo, v klidu. Samuel, ty jsi fakt... Proč? Já jsem tě zabil nebo co? Ne, ale málem. No to je blbec. Ne, to je blbec. On jde po mně. blbec. Ten král mě zabil. Pomůžeš mi? Jo, nějak. Půjdu po tom královi. Bacha, Leo. Do Tak. No už to ani nemusíš stříhat. To pytle, Leo. Jo, aspoň ten král umřel. Aspoň někdo jiný vyhrál. Já dám nice. Já ty krát sám. Já jsem zase ve prostřed. Instagram Si bude dělat- Samuel Sabo. No my. A hlavně pro tady to video byste mohli dát. 5 lajků a 5 odběrů. No. Jakobyže dohromady. 5 odběrů. A mě můžete dát taky like. A hlavně odběr, že mám 19 a chybí mi 1 a mám 20. A když budu mít 20, tak za 2 měsíce mi dojde ten stativ a budou dobrý vlogy. Mě taky. Takže se můžete na něco těšit. A u Segry potřebujeme aspoň 5 odběratelů a já se umřu. Co? A že ty potřebuješ aspoň 5 odběrů. Nebo jako byla bych ráda, kdybyste mi dali. Mám 2 odběratele a kdybyste mi dali ještě 8 bych potřebovala do 10. Do 10? Jo. A 5 nechceš, jo? Víš, jak já jsem dlouho to sbíral 5. Jak? No asi měsíc jsem měl 5 odběratelů. A víš, jak jsem se... Ty si děbe. Kdo? No tady ten. No Leo, ty jsi umřela? Jo. Tak já možná ne. Yes, ten King prohrál. Oh shit, tady máš tomu vr, jakože škrtam ten, takový ten král. Jak si tomu říkala? Tomu vr, jakože škrt. Tak. Ještě tady ten nebyl. Ne, to si já, Leo, prostě šla do mě. Promiň. No, tak už to můžeš rovnou stříhnout. Jsme prohráli, sakra. Doufám, že bude dobrý zvuk. Takže většinu z YouTube radím se hře já. Protože prostě To umím. se v tom nevyznám. No do... Máš málo odběratele. Máš malinko, máš malililili. Samuel, to vadí? Jo, máš malinko to odběratelů. Mě to vadí. Vrr, jakože škrt. Tak je to ještě jedno. Vrr, jakože škrt. Přijedu jakože tomu škr. Přijedu jakože vrr, jakože škrt. Ty krás. Skvělej, skvěle. Mám se skvěle. Neumřel. Ne, Leo, to nejseš, ty jsem myslel, že zase chodíš po mně. Ne, po mně ne, Leo. Jakože škrt. Do pytle. Ne, Leo, já tě zabiju. Jo, dobrý. Vrr, jakože škrt. Jo, ne, tam ještě vlastně ta kostra. Do pytle, dělej. Ty jsi kokos, Zulfo vyhrál. Zase. No, toto hero bude mít tak 14 minut. 13. Kolik? Tak dáme ještě 2 hry. No, dáme ještě 2 hry, jo? A prosím vás, Jakože škrt. nebude to Segra dávat do popisku, prostě napište si, dejte si kanály, dejte tam Sam TV a je tam takový
divný týpek s blonďatou hlavou. A napíšu, Mě zabiješ. napíšu, ne se s tým, Leo, neumře. Musíš aspoň jednoukrát vyhrát. Leo, bacha, jdi pryč, Leo, tam na... Ty máš štěstí o jeden. Jo, máme šanci na výhru. To je blbost, vypadni. Tak ty máš šanci na výhru. No tak, ale pomáhej mi, Leo. No, já to dodělal. Já to sakra dodělal. Jo. To jsem druhej. Sakra. Počkej. A jak to tohle? Ty to nemáš koupený, nebo už máš? No jak ty tohle? Co? Nebo už nic. Brr, jak škrt. A pak napište, tady to video bude bez hudby, ale jestli chcete, tak napište, jestli chcete s hudbou. A napište do komentářů, co jsme ještě mohli natočit. A s bráchou. A na můj kanál asi nebudou herní videa, spíš vlogy. Zatím tam mám kraviny a ty kraviny budou zaměřované No na do takový... prkínka. A ty to bude rychle. Kdyby hrál Minecraft na počítači, tak se to bude jmenovat Minecraft. Ale já prostě mám kraviny, to jsou takový prostě kraviny. Já mám 2 kraviny, jak tam mám videa. A máš to trošku rychlejší. No a mám to trošku rychlejší. A je to trošku... Ale já vím, že ty videa jsou hrozný. No No, mám 3 lajky, no. To je hodně moc. Ne, bacha, tu prdra. Já to přežil. Já to přežil. Pryč, zůstaň. Jo, ne, do prdla. Ne. Jo, já jsem nevyhrál. Nevyhrál. Ještě tu kostru. Ne, bacha. Do prdala, Zase tady ten, no do prdela. No, ještě jednu hru. Ještě si dáme tak jednu hru, no. No, jednu hru si dáme, no. Jak škrt. Tohle je tak hustá hra. Ale jakoby, nechtěli bychom udělat takové to prostě, jak to mám říct, prostě nechceme. Jestli dáš sem bombu, tak... Dá se říct, že to budou kraviny 3, tady to, prostě do kravin se budou zahajovat prostě všechny hraný blbosti na mobilu. Jak škrt. No do prdela. Leo, v klidu. Pardon. Pardon, Jagoška. Pardon, paní učitelko, já jsem to nechtěla vyslovit. A co se poslední za... Přijedu jakože škrt tomu Jo, neumře, sakra. Já jsem málem umřela. To si děláš. No tak to si prostě... Tak za to budeš pikat. Leo. No tak asi se s váma asi rozloučíme, ne? Protože to video by to bylo. Takže pro to video by to asi bylo všechno. Já bych se s vámi loučila a čau.